OK, následuje veľmi príjemná záležitosť teraz, to si ešte asi v televízii nevidel. A nechám, aby si to fakt vášek vychutnal, lebo toto je vec, kde sa kľúci zase jak na začiatku, tak aj teď budú trochu trápiť. Hra se jmenuje Ptačí perspektiva, kterou si teď zahrajeme, hej? Asi to... Nebyl tu náhodně ten pták teda od začátku. Vášku, já tě poprosím, teraz si to len tak vychutnávaj, lebo oni se budou válet po zemi relativně dost. Téma je velmi příjemná, je to vyšetřování vraždy. Ty, jak může být příjemná téma, když se plazíš po zemi? OK, nech se páči. Dámy a páni, začíná se Ptačí perspektiva, kde teda budeme svedkovia vyšetrovania nejakej... Uvidíme, či vraždy. Nech se páči, začínáme teď. Se vzpomínkou na tvé kyprérty opouštím tento svět. Bohdano! Oh! Oh! Já tu svině najdu. Co to je za les? Samá prašivka. Ježiši Maria. Haló! Pomoc! Zapomněl jsem si telefon! Je tady někdo? Slyšíte mě? Policie! Už běžím. Volal mě někdo. To se volal já. Dobrý den. Dobrý den. Jsem rotmistr Láďa. Stalo se tady v tomhle lese něco zvláštního? Láďo, za mnou. Podívejte se, já se to nemůžu dívat. Hrůza. Snad není mrtvý. Zkusím ho zkřísit. Podržel byste mi můj mobilní telefon. Jo. Dovolíte? Stojíte mi v cestě. Já vím, ale... Dobrá, obejdu vás. Obejděte mě. Děkuju. Prosím. Co mu je? Myslím, že je mrtvý. Tak to já se za něj asi musím pomodlit. Ty máš tu pušku. A já. Hej, levituje ti puška. Nevidím jinou možnost. Mrtvo, zkusím ohledat mrtvolu. Tak tady mi snad pomůže už jedině legendární komisař Mašek z Prahy. Nebylo by dobré mu zavolat. Právě to chci udělat. Halo? Slyším. Rotmistr Láďa. A, Láďo. Pane kapitáne, rád vás slyším. Teď jsem zrovna přišel k zajímavému případu. To si řeknete potom, řekněte mu, že je tady mrtvola. Co je, Láďo? To se mu právě chystám říct. Pane komisaři, je tady mrtvola. Vypadá to na vraždu. Ohledal jsem mrtvolu? Ano. I společně s jedním myslivcem. Prosím, přijeďte, pokud možno, co nejrychleji. Pro Boha! Láďo, haló, Láďo. Ano, slyším, ano. Řekni mi, kde jste, Láďo? Jsme v lese, na pozici v lese. Láďo, po
pokud vím, před měsícem tady byla ještě jedna prašivka, teď tady není. Láďo! Poznáte nás podle toho, že zde leží mrtvola. Kde je ten les? Tady, zamáváme na vás. A já to... Dobře, hoši, už běžím. Dobrý den, jsem Hajný Vimr. Já našel mrtvolu. Já mám francouzské hola. Kapitáne, jsem houští, musel jsem si odskočit. Máte strašně silné paže. Vy na tom balancujete. Oh. Ještě se musím asi vyčůrat. Je! Co je? Já se udržím bezbalý! Je to asi zázračný les, že jo? Sledujte! Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.